What are you up to? I was going to bring some wine to Widow Moira up on the roof. I thought I left clear instructions that the Widow should get no wine. She's in a terrible state. She wouldn't know the difference between you and a murderer serving up a glass of poison. But... wine is the last thing she needs. What if she swoons and falls to her death? Do you want that on your conscience? But when I set down her dessert tray, she saw me and made me swear I'd bring her a glass. Oh, did she? Then go to cook this instant and tell him to hide the bottles, lest some other half-wit servant gets the idea to disobey my orders. Yes, Mistress Mastiff. Well, be off with you then. Yes, Mistress Mastiff. Tady dostal někdo pěkně za uši, že donesl dově vínečko. My už se pomaly dostáváme blíž a blíž našemu kompendiu, ale ještě to chvilku bude trvat. Evening. Right. Nás uvidí ten, pokud tam vlezeme zase. Snad ne. Kam to tohle vede? Ještě někdo? Není, paráda. Tohle pro jistotu odklidíme. Sem. Toho taky. Nějaký obraz. Kotva. Si nemůžem vzít, ne? Bude všechno pravděpodobně. Thank you.
Rychlá akce, jedeme, jedeme, než přijde. No. Jaký svítí a vlasy. Vlastně tady nahoře ještě chodí a... No. Opatrně, opatrně. Co tu máme? Nereidin teleskop. Další speciální předmět. To nám to ale jde. Zatím velmi dobře a úspěšně, jenom to nezakřiknout. Jo. Tady je ta kuchyně. To je nějaký průlez, kterým se vlastně dostaneme sem. Jo, to je vlastně za ty dveře, kde jsme předtím nebyli. A tady vidíte nějaké tlačítko. Čtvrtek, přestane nějaký tahle bouře, už jsme v přístavu zakotvení 3 dny a posádka je stále denně placena, dokud si nenajdou jinou práci, poklad mě znervózňuje. Co je to za zlato, které se třpití, ale nejde ho do něj rýt? Co znamená ten zvláštní symbol na povrchu? Je to celistvé? Ne, není to dost těžké, v tom případě je to duté. Pátek, rozhodl jsem se to rozstavit, ale neví to žádné známky pokřívení nebo ožehnutí. Slyšel jsem o věcech chráněných kouzly, může tohle být něco takového? Dočasně jsem to uložil do tajné místnosti. Až se vrátím domů, podrobím to hlubšímu zkoumání. Pondělí, konečně se vyčasilo. Zítra odplouváme. Tedy jestli bude mít vedoucí přístavu náladu na přijímání úplatků. Škoda, že zde musím nechat můj nádherný zlatý dalekohled mořské víly, objektiv je frézovaný. Kdybych byl pověrčivý muž, plavu bych odložil. Nyní ale zůstane dalekohled tady, v rotundě jako výstava. Pro jistotu. Teď nemáme moc, ale použijeme to. A tady má se těmahle dveřma vlastně, kterýma půjdeme. Se dostaneme do té kuchyně, kde jsme byli trošku načapáni. Hej. Tak některé zámky už tady začínají být těžší, to znamená, že se musí opravdu hledat to místo. Nestačí pouze nahoru, dolů, doleva, doprava. Jo. Jsme tady.
další sedící. To je vždycky problém. Kočka, ta by nás taky mohla prozradit. Pro jistotu mám nachystané plynové bombičky, kdyby se to zvrtlo. Nechoď, kšá, už, jdeš pryč. Tak blbě chodíš, děvči, co? Co s tebou? Tak, teď už se to musí povést. Podařilo se. Tady pěkně odklidit. Nějaký svícen. Tady mu před nosem čmajzneme tohle. Ani si toho nevšimne. Sedí tam jak zařezaný. Kočka, veš pryč, kočko. Aha. To je nějaký kuchař. Potřeba taky umráčit, aby nás tady neprozradil. Copak? Gerrit se nám popálil. No, to se stane. Co tu máme? Škeblová nudle, kapitánovo oblíbené. Nějaký receptík. Jo. Jinak tady si sebou vezmeme víno, protože se nám bude hodit. Přejdeme dále. Vložíme si ho.
Hej. Tak toho jsem si ani nevšiml tam, že tam... To bylo parádní načasování. Ale teďka i... Je tady někdo ještě? Tam předtím stál, ale... Asi už se někomu odporoučil. Fine gathering, Adia. Quite. Yes. Much like the McCavity soiree last season at their summer home. Quite. Yes. Food was delicious. Quite. Quite. Yes, quite. And on and on. Don't you two ever get tired of yourselves? My, what's gotten into our car? Why has that been shut off? Quite. Yes. Quite, I could have sworn that. Well. Quite. Omráčím tě. Quite, quite. Jinak bylo to přeloženo to quite, quite, jakožto ticho. Ale správně by to mělo být přeloženo něco ve smyslu jakože pravdu, pravdu máš, nebo samozřejmě, ano. Hej. Tady někdo je, quiet, quiet. Jedna, dvě, Honza, i dvě. Je, tam je to otevřené, aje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 j
je. Hasnout. Mohlo být nebezpečné někde jich uklidit za postel. Budíš. A tady máme olejíček. To jsem vám ještě neukázal, slíbil jsem vám to. Ale neukázal jsem vám to, jak na oleji můžou tady tihle, nebo v podstatě kdokoliv uklouznout. Tak můžeme to zkusit. Trochu pro odlehčení. Hodíme mu to tam pod nohy. Doufám, že se trefím. Aha. Na schody, to je moc daleko. Tak nic. Ale já mám ještě 4, tak se trefím tak. I beg your pardon. Žuch. Teď si říká, co to pil. A bude chodit pořád dokola, pravděpodobně, nebo ne. Aby nás neprozradil. No to byl blbý nápad toto. It must have been there. I'm going to get help. Ty vole. Kde jsi? Pojď sem! To se nepovedlo. Kam utíkal? Tak nic.
tak jste to viděli. Jdeme si radši nahrát pozici. Takže ještě jednou. To jak uklouzl jste už viděli, takže po druhé už to dělat nebudu. To si nás potom všiml a šel tam na místo, kde nebo s kama jsme to házeli. A jinak už můžete slyšet takové pobrukování. Což... což je... naše už předesílaná Moirova vdova. Neboli vdova Moira. Ještě si to uložíme pro jistotu. Porozhlédneme se zde, jestli tu nic není. Tady nic není. Slyšíte, jak krásně prší? Aj. Posloucháme déšť a... ještě budeme chyceni kvůli tomu. Tady, pojď sem. Šup. No, vidíš. A je to. Krása, nechal nám tady šíp nějaký. Někam ho střelil, ale... kde ho střelil? Asi nenajdeme. Nikde. Nevadí. Podíváme se ještě, co je tady. Jo. To je ta naše. Místnost, kterou jsme vyčistili. A my se tedy můžeme podívat nahoru. Za bláznivou vdovou. You'll never believe it, Robert. The servants have had the impertinence to refuse me a glass of wine. No, not even my Ginny. Robert, could you get a glass for yourself? And then I'll have a sip. Then you see, I might sleep. I'm so weary, my darling. Bryant tells me you've left a message for me on the Victrola. Really, Robert, can't you just tell me yourself? That silly Victrola annoys me. Why must we have that ugly mechanist thing crouching in our bedroom? If your message is really so important, then you'll tell me yourself at dinner. Yes, dinner. I'll have cook prepare all your favorites. You must be a friend of Robert's, perchance? One really ought to recognize one's own guests, but the fog has been so thick lately. Could you somehow find it in your heart to fetch me a glass of wine? The servants have forgotten. Wine? Chilly night. I can go for something warming myself. Mm-hmm.
Mě furt sleduje. Hm? Vidíte? Did you hear that? Ginny? Ginny, come quick. I heard a sound. Like a voice. Carry Takže on. Tady jsme zjistili, it že Robert, I'm sure opravdu. Don't tell me it was a trick of the wind. I know the difference. No, I will not come down. Vdova od Moiry se zbláznila. A tady je úplně mimo. Tady mám nějaký klíček. The sailor from the shanty town sails upon the sea. A teda máte možnost, pokud budete chtít jít teda to víno, o které si řekla, donést. Jak už jsem si ho tam odložil. Teď přesně už nevím, kde to bylo, ale někde jo, už asi vím kde. Tak si pro něho zajdeme, ano, tady. A proč bychom neudělali dobrý skutek? Stejně jí peníze už asi nebudou nějak k dobru, vzhledem k tomu, v jakém stavu se právě nachází, a akorát by jí maximálně o něho, o ten majetek okradli, takže tak. Now perhaps I can settle my poor nerves. So kind of you to fetch it, so that I could stay and watch for my dear Robert. I know I've not thanked you properly, and a poor woman's gratitude is not worth much these days, is it? I can hardly trust my other house guests. They think I don't hear them sneaking about, but I do. When my Robert returns, he'll deal with them. Anyone who has stolen from me. He'll always look out for me. One way or another, my Robert, my sailor. Takže ona si myslí, že její Robert pořád žije. You'll never believe it, Robert. The servants have had the impertinence to refuse me a glass of wine. No. Takže to by bylo tak. A my se teď vydáme hledat souhrn výčitek. Someone's there! To se nepovedlo. Oh boy. Právě jsme se ocitli v Robertově ložnici,
A zde vidíme gramofon, na kterém nechal drahý zesnulý Robert nějaký vzkaz, který hnedka si poslechneme. Ginny, jestli se mi něco přihodí, jestli jsem na moři a nemohu se navrátit z jakéhokoliv důvodu, ujistí se, že Edwina vyslechne zprávu, kterou jsem jí nahrál na ten starý mechanický gramofon v ložnici. Je to něco jako mluvící stroj, jediné, co musí udělat, je zapnout ho a uslyší můj hlas. A poslední rozloučení. Váš kapitán Moira. PS, dejte pozor, aby nebyl v místnosti nikdo jiný, až bude gramofon puštěný. Rozloučení patří pouze jí. Takže se připravte na poslední rozloučení od kapitána, který patří jeho drahé ženě, která bohužel pozbyla rozumu a již by stejně ničemu nerozuměla, tak si to poslechneme alespoň my. A dostali jsme teda za úkol aktivuj ukrytý spínač ve studovně, pak jdi do severní galerie dřív, než se zavrou tajné dveře. Severní galerie je v první patře vyhlídky přímo pod pánovou ložnicí. Tak tedy jo, půjdeme. Doufám, že se mi to podaří najít. Tak a mám všechny tři asi speciální kořisti, ano. Jsem jistý, ale snad se to podaří.
To je ten spínač. Jsem ho našel hned. Já jsem dobrý. Jdeme rychle. A rychle kam teďka? Do galerie. To by měla být tady. Zdali se nepletu. Jo. Teď doufám, že zbytek lupu bude tam. Pokud ne, tak se budeme muset ještě vrátit. No. A that's got to be the compendium. Edvino, jestli čteš tyto řádky, znamená to, že u tebe nejsem, ale neobávám se o tebe. Protože jsem tě zabezpečil, peníze v truhle ti postačí pro výplaty služebnictvů. Také je zde zlatá destička, ale ta pro mne zůstala záhadou. Může to být nějaký druh falešného zlata, anebo očarované, ale budeš to potřebovat, pokud máš plnou truhlu peněz. Navždy tvůj Robert. Takže teď jsme právě kradli vdovu. Co se dá dělat? No, a my budeme se muset vrátit, protože ještě nám zbývá pár procent zlata. Takže ho budeme muset najít. To jsme zase tady. Tak to teda nevím fakt. No. Ještě 1%. To už to si nemohli nechat. Tož. Nevím. Thank you.
Tady létám jak debil. To bude nějaký jeden obrázek nebo něco takového. Jsou slepý, no. Tady něco vede. Oh, hurá, ale pořád to není 100%. Pořád to není 100%, ale asi se na nějakých 100% vykašleme. Dokončíme misi. I bez 100%. Dobře tedy. Už se to trochu ztrácím, no, že návrh dole. Musíme to otevřít opět. A rychle tam přeběhnout. Máme tohle, tohle. Najdi ukradni za tou destičku 92%, ukradnout 3 speciální předměty. A teď už zbývá se dostat jenom ven. Co pak? Opus vyhlídkou vilu. Aha, jo, jsem přehlídl. A my jsme se vlastně dostali na úplný začátek. A tam, kde jsme začali, tam i skončíme.
Takže děkuji vám za sledování téhle mise, tohoto let's playe. Doufám, že se vám to líbilo a že vám to po případě bylo nápomocno k tomu, jak se ta hra nebo jak se tahle mise má dohrát. Jak už jsem říkal, tahle mise, pokud ji hrajete na obtížnost expert, tak musíte prostě získat alespoň těch 90% kořisti. To znamená, že nemůžete si vybrat to, že byste vlastně té vdově Mojře po Robertovi nechali vlastně ten její lůb nebo to její dědictví. Bohužel to tady udělat nemůžete. Prostě a jednoduše jste zloděj. Děkuji vám ještě jednou za sledování a těším se na shledání v příští misi. I've stolen the compendium, but I can't read it any more than Captain Moira could. I'll have to bring it back to the keepers. Besides, I want to see the look on their faces when I hand it over. They've been searching for years, and I found it in one night.